Dobrý den, ještě jednou nyní oficiálně, vážené a milé dámy, vážení pánové, já vám přeju krásné dopoledne, příjemný den, plný slunce a doufám, že dnešní online webinář Lex COVID, co platí a neplatí v časech pandemie, bude užitečným a pomůže vám zodpovědět některé otázky. Pro ty z vás, kteří jste tady s námi úplně poprvé, dovolte mi, abych se krátce představila. Jmenuji se Helena Kohoutová, jsem zakladatelka podnikatelské platformy Helas, která od roku 1997 sdružuje české majitele, majitelky, korporace a naším cílem je vytvářet v rámci podnikatelského prostředí dobré vztahy, příležitosti pro rozvoj biznisu a myšlenku etického podnikání a to všechno spojeno do našeho motta Budujeme hrdé Česko. Podnikatelské projekty, které máme, taky jsou zejména ocenění českých lídrů, ocenění českých podnikatelek a ocenění českých exportérů. Dovolte mi říct několik důležitých věcí, které já vnímám ze srdce a jako velmi důležité. V tom kontextu několika posledních dní a týdnů bych řekla, že v tomto roce se soutěže i nominace dostaly do úplně nového kontextu. Firmy možná nebudou mít chuť bojovat o vítězství, ale teď jde o víc. Jde o to, že každý, kdo se připojí k soutěžím, se přidá k platformě českých firem, které jsou důvěryhodné pro klienty i dodavatele. Členové podnikatelské platformy, kterou agentura Helas vytváří od roku 1997, jsou českými podnikateli, manažery a majiteli firem. Jsou to osobnosti, které jsou nezávisle inovativní, jsou to firmy, které se nevzdávají a máme toto společné. Máme možnost si teď vytvořit společně mikroklima, kde dobré české firmy se vzájemně podrží, propojí, najdou nové zdroje, nové kontakty, nové příležitosti a zejména inspiraci a také úlevu v pocitu, že nejsou sami. Motto nejsme, nejste na to sami je výstižné a já budu ráda, když se budeme potkávat do té doby, než to půjde osobně, tak to v online prostředí. Je nás hodně, čeští podnikatelé, české podnikatelky, čeští exportéři a soutěže, o kterých jsem hovořila, bych ráda vyzdvihla naše partnery. Dnes je to společnost JŠK advokátní kancelář, která připravila tento webinář. Také děkujeme generálnímu partnerovi Vodafone, se kterým připravujeme další užitečné webináře. Připravujeme také nový pilotní projekt o českém exportu, protože vnímáme, že export je páteří toho všeho a pro ženy vytváříme velmi příjemné aktivity v rámci dámského klubu. V tuto chvíli mi dovolte, abych mezi námi přivítala a předala slovo panu Tomáši Doležilovi, partnerovi JŠK advokátní kanceláře, která patří mezi významné české advokátní kanceláře s 25 právníky, která má bohatou tradici 15 let a poskytuje právní služby ve většině právních oblastí souvisejících s podnikáním obchodních společností. Vaše otázky můžete psát do chatu. Na závěr prezentace pana Doležila bude vše zodpovězeno. Ptejte se na cokoliv, co potřebujete a také od nás obdržíte kontakt na pana Doležila pro případnou budoucí komunikaci, pokud byste potřebovali. Protože vnímám, že poskytování informací a návodů, jak na to, je opravdu velmi důležité, tak bych ráda i řekla, že my webináře realizujeme na systému Microsoft Office 365, systém Teams, který je v současné době zdarma na 6 měsíců a díky tomu my komunikujeme s vámi, s klienty, s členy naší platformy, s mými zaměstnanci a je to užitečný nástroj, který vám může opravdu pomoci. Pošleme vám kontakt na licenčního partnera společnost DAQVAS v rámci poděkování
abyste případně mohli zvážit, jestli by to pro vás také nebylo užitečné. Tak, mám tady jeden malý technickou věc. Nevím, jestli mě slyší paní Ludmila Prachařová, ale paní Prachařová, doporučujeme, abyste si vypnula kameru. Dobrý den, paní Prachařová, nevím, jestli mě slyšíte, doufám, že ano. Pokud ano, prosím, vypněte si kameru. Děkuju. A v tuto chvíli předávám slovo panu Tomáši Doležilovi, partnerovi je Eška advokátní kancelář. Děkujeme. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Heleno, děkuji velmi za přítel. Já zdravím z home office. Děkuji velmi za přivítání. Vítám všechny hosty dnešního webináře. Těší nás, že jste v této zajímavé hektické době jste si našli čas na to, abyste se s námi takhle na dálku potkali a s náma sdíleli informace, které se týkají nových právních předpisů, které jsou v posledních hodinách a dnech hektickým a takovým překotným způsobem přijímány. A to sice s dobrým účelem ulehčit a usnadnit život v době pandemie a usnadnit a odstranit problémy, které pandemie potažmo opatření států v oblasti zabránění šíření této nemoci přinesla. Ale jak víme, samozřejmě mají dopad významný do podnikání a tyhle ty jednotlivé dílčí kroky, které mají platit pouze přechodnou dobu, mají ulehčit nebo odstranit břímě, které tahle ta situace pro nás přináší. To, jestli se to daří nebo podařilo, je otázka jiná. K tomu se částečně ještě dostaneme. Ale minimálně bychom vás chtěli seznámit s tím, že ten příjem nových informací, kterých v důsledku toho nastává, je takový jako neuspořádaný, tak bychom vás chtěli v tom zorientovat. Přičemž my sami si stále hledáme a budeme, předpokládám, nějakou dobu hledat odpovědi na otázky, které ta věc sebou nese. Já se pokusím teď nasdílet prezentaci. Tak předpokládám, že vidíte prezentaci před sebou. My jsme se pokusili připravit několik témat, které v tom praktickém životě vás mohou potkat v souvislosti s opatřeními, které zavedl stát. A celé jsme to zhrnuli do takového neúplně poetického názvu jako Lex COVID. Možná si pamatujete, nebo jste zaznamenali, že to většinou, když se něco označuje Lex COVID, nebo známe z poslední doby Lex Babiš, historicky známe třeba Lex Schwarzenberg, ale existuje třeba Lex Havel nebo Lex Masaryk. Jsou to neformální pojmenování právních předpisů, které reagují na nějakou situaci nebo které jsou zasvěceny řešení nějaké konkrétní situace. Obecně by právní předpisy měly být spíše obecné, reagovat na nějakou obecnou situaci, stanovit obecná generická pravidla. Tady tenhle ten soubor právních předpisů reaguje na tu konkrétní situaci a proto Lex COVID, nebo pokud bychom použili množné číslo Lexes COVID, by bylo to označení. Ale latinou vás jako dále trápit nebudem. A můžeme asi přejít k těm jednotlivým oblastem. Já tady mám ještě pro informaci kolem sebe některé své kolegy, kteří eventuálně pomůžou nebo se do té diskuze zapojí, protože těch oblastí je celá řada a jak jsem říkal, vznikaly poměrně překotným způsobem a my sami se v nich teprve začínáme orientovat. Některá z nich ještě nespatřila světlo světla v tom smyslu, že nevyšla ve sbírce zákonů, byť třeba leží u prezidenta nebo právě jako sbírka zákonů je tiskné. Některé byly doslova přijaty v posledních hodinách, včera v podvečer, kdy se diskutovalo, jestli se budou nakonec přijaty ve formě, jak jich původně schválila poslanecká sněmovna nebo senát a tak dále. Čili je to poměrně kontinuální proces, je to takový pohyblivý cíl pro nás.
A určitě se v tuto chvíli jako nepodaří zachytit všechny niance, které s to sebou nese. A v každém jednotlivém případě k tou životní situací, kterou se ten podnikatel potká, se bude muset vždycky najít to řešení, pokud ta speciální právní úprava to řešení vůbec nabízí. Taky s tím je spojený jeden problém, a to je to, že všechny tyhle ty právní předpisy, včetně toho, jak se měnily v poslanecké sněmovně, respektive v Senátu, byly opravdu ušity rychlou jehlou. Je tam řada takových jako nepřesností, nejasností, a na jedné straně se snaží nějakým obecnějším způsobem postihnout širokou množinu jako vztahů a zachytit ten problém, ale logicky nemůže myslet na všechny eventuality nebo na ty hlavní eventuality, které mohou nastávat. Takže nenutně v těch krátkých předpisech, které většinou čítají několik málo paragrafů, najdete na první dobrou odpovědi na své otázky. To, co jsme chtěli z toho balíčku právních předpisů vyzdvihnout, jsou otázky, které se týkají fungování korporací, právnických osob, zejména obchodních společností. Pak jsou to otázky insolvence, které věřím, že vy jako úspěšní podnikatelé běžně řešit nemusíte, maximálně u svých obchodních partnerů. Nicméně situace, která nastala, může vést k tomu, že se dostanete nebo můžete dostat na hranu úpadku. Pak bychom se zastavili u moratoria na splácení úvěrů. To je to jedno z těch témat, které se podařilo prohlasovat ve sněmovně až včera pozdě odpoledne. Pak zde máme nájem prostor sloužících k podnikání. Nebudeme se zabývat otázkami rezidenčního bydlení, kde platí obdobný předpis. A pak jenom krátce zhrneme některé, nebo aspoň sumarizujeme některé další opatření, které souvisí s podnikáním. Pokud se týká fungování právnických osob, zejména obchodních společností, tak v souvislosti s celou řadou těch opatření, která byla přijata a budou přijata, ať už na té obecné úrovni, to znamená krizové opatření obecného charakteru typu zákaz pohybu, zákaz shromažďování a podobně, tak na té individuální úrovni, což je třeba opatření krajských hygienických stanic, spočívající v tom, že vám nařídí osobní karanténu, nebo byla to ta karanténa jednotlivých oblastí a obcí, jak jsme zažili třeba ve městě Litovel, tak to jsou ta opatření, která mohou vám zkomplikovat jako podnikatelům běžnou činnost, ať už rozhodování jednotlivých orgánů právnických osob, to znamená jednatelů, představenstvo, tak valných hromad, tak mohou třeba způsobit, že nebudete schopni mít plnou obsazenost těchto orgánů, protože uplyne funkční období, nebudete schopni navolit nové orgány, anebo nebudete například schopni jako dotáhnout, dopracovat účetní závěrky, schválit je tak, jak byste měli, nebo je nechat zauditovat. Čili to jako první sada opatření, kterou Lex COVID přináší, se snahou ulehčit a překonat tuto situaci. My obecně v korporátním právu známe situace, kdy je možné na dálku přijímat rozhodnutí, ať už tím systémem takzvaným per rollam, to znamená, že se jako rozešle návrh toho usnesení nějakou písemnou formou elektronicky a hlasuje se na dálku, pak se zase sejdou ty hlasy a vyhodnotí se, zda rozhodnutí bylo přijato či nikoliv přijato. A takové řešení je možné jako standardně, pokud třeba zakladatelské jednání typu společenské smlouvy takové jednání nevylučuje. Dále další takový prostředek, jak překonat nemožnost se fyzicky potkat, je i elektronické hlasování, to znamená, že se například ta valná hromada koná reálně, nejedná se o to rozhodování, hlasování na dálku systémem per rollam, ale že se někdo účastní té valné hromady nebo zasedání představenstva prostřednictvím toho systému třeba Teams nebo WebEx, čili jinými elektronickými prostředky, a považuje se za přítomného. Zpravidla platí, že
A u korporací to tak je v každém případě, že takové jednání je možné pouze tehdy, pokud to zakladatelská jednání typu společenské smlouvy stanov připouštějí. No a tady zákonodárce si řekl, ulehčím podnikatelům život v tom, že bez ohledu na to, jaké je to defaultní zákonné nastavení, bez ohledu na to, co jsme si řekli nebo neřekli ve společenské smlouvě či stanovách, tak my umožníme těm, kteří jsou zasaženi těmito opatřeními státu, aby se mohli zúčastnit, respektive rozhodovat tohletou formou, ať už perolám nebo rozhodováním pomocí využití technických elektronických prostředků. Čili tady můžete na základě toho speciálního zákona rozhodovat na dálku, konat valné hromady, zasedání představenstva tímto způsobem. Pokud vám chybí podmínky, což jsou důležité předpoklady pro konání takového jednání v, řekl bych, v mírových dobách, protože pokud to stanoví třeba připouští takové jednání, tak zároveň stanoví nějaké detailní podmínky toho jednání, to znamená, kdo se považuje za přítomný, jakými elektronickými prostředky je možné hlasovat, jak si uvěříte přítomnost a identitu dotačného akcionáře a podobně, tak takové podmínky může vedle zákona, který obsahuje některé základní, stanovit příslušný orgán, a to buď třeba představenstvo pro jednání valné hromady, anebo přímo ten orgán, pokud jako je představenstvo nebo dozorčí rada, pokud jde o jeho vlastní jednání. Takže je to, abyste věděli, že můžete tímto způsobem na dálku rozhodovat ulehčeným způsobem. Další téma, které nastává, je funkční období členů orgánů právnických osob, kdy platí takové základní pravidlo, že pokud má teď v době těch mimořádných opatření skončit funkční období některého z těchto členů, tak se automaticky prodlužuje o 3 měsíce a skončí nejpozději 3 měsíce po skončení mimořádných opatření. Při epidemii, pokud samozřejmě potom nedojde k nějakému jinému jednání nebo nedojde k tomu, že bude zvolen třeba nový člen. Čili tady zase byste se neměli dostat situace, kdy vám někdo nějakým způsobem vypadne, nebudete schopni z důvodu třeba nedostatku kvora toho daného orgánu jednat. Je tam nějaká možnost pro ty členy, kterým by takhle bylo prodlouženo to funkční období, nesouhlasit, ale musí svůj souhlas doručit příslušnému orgánu právnické osoby před uplynutím funkčního období. Pak je tady taky přechodné ustanovení, které je zajímavé v tom, že jakým způsobem znovu obnoví členství osob v těchto orgánech, například člena představenstva v situaci, kdy mu ta funkce zanikla před účinností tohoto zákona. A tento zákon pravděpodobně nabyde účinnosti dneska, předpokládáme, že vyjde ve sbírce listin, a zanikla, ale už v době, kdy platila ta mimořádná opatření, to znamená zhruba v posledním měsíci, tak tam je možnost, tam mu vlastně jakoby ze zákona znova vzniká to právo a ta účast v tom daném orgánu, to členství v tom daném orgánu. Zároveň existuje něco, čemu se říká kooptace. Platí obecně v korporátním právu i právu jiných právnických osob, která v zásadě říká, že pokud neklesne počet členů pod nějakou hranici, tak ti ostatní členové mají na přechodnou dobu do příštího zasedání orgánu, který může zvolit ty členy, kooptovat, najmenovat jiné členy. Tak tahle ta situace, bez ohledu na to, co jste si domluvili, zase v zakladatelských jednáních se stanoví i tímto zvláštním zákonem za předpokladu, že počet zbylých členů tohoto orgánu neklesne pod polovinu a kooptace bude hlasováním jednomyslná.
Jinými slovy, trošku se tam chce zabránit nějakým jako nepřátelským převzetím, pokud třeba existují dvě, tři strany v té společnosti, které, nebo akcionáři, kteří mezi sebou bojují, tak aby touto cestou tam došlo k ovládnutí toho klíčového orgánu jedním či druhým akcionářem. Tak to je k otázce funkčního období členů orgánu právnických osob. Co se týká účetní závěrky obchodní korporace, tak víte, že třeba u obchodních korporací se má nejvyšší orgán, to je valná hromada, sejít a schválit účetní závěrku a hospodářský výsledek do 6 měsíců po skončení účetního období, což zpravidla bývá 36. A opět platí, že pokud vám tahle ta mimořádná opatření zabrání v tom, abyste tak učinili, ať už to je tím, že nejste schopni z důvodu třeba karantény vašeho účetního nebo auditora tu závěrku sestavit, nebo nejste schopni se i přes ta ostatní opatření jakoby sejít a prohlasovat toto usnesení valné hromady, tak nevadí, protože na základě tohoto speciálního zákona se tak může stát později, a to nejpozději do 31. prosince tohoto roku. Ostatní jakoby korporátní pravidla, která platí ze zákona, respektive z vašich zakladatelských jednání, jsou jinak nedotčená, čili tam je třeba je dá respektovat bez ohledu na epidemii. Další takový soubor opatření, který přináší lex COVID, se týká insolvence, což samo o sobě je poměrně složité a těžké téma, ale zůstaneme u těch základních otázek. Jak víte, asi existuje takové základní dělení, kdy podává návrh na insolvenci buď dlužník, anebo věřitel, mluvím o takzvaných dlužnických návrzích nebo věřitelských návrzích. Dlužník má tu povinnost tehdy, pokud dospěl k závěru, že je jeho společnost jako v úpadku a není zde žádná naděje na to, že by se ta situace měla zlepšit. Věřitelé se na to dívají většinou skrz pohledávky, které jsou dlužné. Čili pokud je zpravidla, když pomínu předlužení, tak se bavíme o platební neschopnosti, to je pokud máme tady nějakou pluralitu věřitelů, více věřitelů a máme zde pohledávky po splatnosti déle než 30 dní, tak je tady právo věřitelů podat insolvenční návrh. Tyhle ty situace pochopitelně v souvislosti s pandemií budou nastávat a stát se řekl, že na to bude reagovat, a to tím způsobem, že po přechodnou dobu 6 měsíců po skončení těchto mimořádných opatřeních, čili od této chvíle do skončení uplynutí lhůty 6 měsíců, nemá povinnost dlužník na sebe tento dlužnický insolvenční návrh podat, i kdyby se ocitl na hraně úpadku nebo v úpadkové situaci. A je tam takový jako long stop date, takové to poslední datum, kde ta ochrana platí, a to je konec tohoto roku 31.12.2020. Čili v tuto chvíli, když se budete pohybovat technicky v úpadku, tak na sebe insolvenční návrh podávat nemusíte a nevzniká vám jako statutárnímu orgánu odpovědnost za to, že jste insolvenční návrh na sebe nepodali. Situace u věřitelských insolvenčních návrhů je malinko jiná. Tam se eliminuje to právo věřitelů takový návrh podat na období do 31.8.2020, čili je to kratší období. Pokud takový věřitelský návrh přijde, tak se k němu nebude přihlížet, ani se nebude zveřejňovat v insolvenčním rejstříku, prostě jako by nebyl. Ale od 1. září, pokud nebudou přijata nějaká jiná opatření, tyhle ty věřitelské návrhy opět mohou nastat, čili tady doporučujeme jako nespoléhat na toto opatření a své závazky vůči věřitelům jako plnit tak, ať je opravdu nejpozději po skončení měsíce srpna z té situace, kdy věřitelé na vás insolvenční návrh podat nemohou.
Ten nový zákon ještě upravuje několik dalších témat. Jedním z nich je, které se týká takzvané neúčinnosti právních úkonů. Tím vás moc trápit nebudeme, ale jenom abyste pro připomenutí věděli, že existuje nějaký institut, který umožňuje bránit se zejména insolvenčním správcům po nějaké období proti jednáním, které tohoto dlužníka zjevně, nebo jednání toho dlužníka, které zjevně zkrátili možnost uspokojení svých věřitelů, případně zvýhodnili některé ze svých věřitelů, tak tam jsou lhůty podle toho, jestli se jedná o transakce se spřízněnýma osobama, osobama blízkýma, nebo se jedná o transakce například úmyslně zkracující lhůty jednoho, třech nebo pěti let, kdy zpět před tím úpadkem, kdy ten insolvenční správce může žádat vydání nějakého majetku do podstaty nebo doplacení nějakého přiměřeného protiplnění, tak po dobu tady těchto mimořádných opatření tyhle ty lhůty neběží. Jinými slovy se prodlužuje o toto mezidobí čas, který je relevantní pro uplatnění těchto nároků, a kdy později, pokud by ten úpadek nastál, by insolvenční správce mohl takové plnění požadovat zpět. To, co je velmi zajímavé, je nějaký pokus o speciální ochranu věřitelů a dlužníků současně. V tomto případě se jedná o mimořádné moratorium, takzvané mimořádné moratorium. Prosím, neplést tím moratorium, o kterém budeme mluvit později, to znamená odklad úvěrů. Tady se jedná o moratorium, které už v insolvenčním právu nějakým způsobem známe, které není v praxi tolik využíváno. Zpravidla se používá pro překlenutí období mezi tím, kdy hrozí a nastává úpadek, do doby, než se vymyslí nějaké řešení toho úpadku, a který znamená v podstatě ochranu toho dlužníka před věřiteli. To znamená, se týká opatření splatnosti pohledávek, zachování chodu toho podniku po dobu toho moratoria, možnosti hradit přednostně závazky, které souvisí s chodem toho podniku, případně si obstarat nové financování. S takovým ideálním scénářem je, když po dobu toho moratoria se podaří tohletu tíživou ekonomickou situaci překonat a nevede to k úpadku. Tady zákonodárce použil v zásadě tento institut, trochu modifikoval a zjednodušil. Takže pokud se někdo dostane do této tíživé situace, tak může zvážit, a to pouze samozřejmě v případě, že tahleta tíživá situace vznikla v důsledku tahleté pandemie a opatření, které stát na nás všechny uvalil, tak je možnost si požádat o takovou ochranu před věřiteli. A to má několik podmínek, kromě toho, že musí být navázáno na tyto mimořádná opatření, které mohou stížit výkon toho podnikání. Vy byste museli například čestně prohlásit, že jste nebyli a doložit, že jste do 12. března, to znamená před vypuknutím té pandemie, v úpadku nebyli, že jste si například v období dvou měsíců před tímto 12. březnem nevyplatili žádné odměny, jakožto třeba dividendy, podíl na zisku, jiné vlastní zdroje, případně žádné mimořádné plnění ve vztahu k ovládajícím osobám. A jinými slovy, že tam nebyla situace, která už byla kritická před vypnutím té pandemie, a že jste nevysávali z té společnosti nějaké další prostředky. A tohleto moratorium by vám mělo umožnit, kromě té ochrany, i to, že byste mohli běžně fungovat, což znamená například hradit závazky bezprostředně související se zachováním provozu po vyhlášení mimořádného moratoria.
Nevíme, jestli tohleto speciální moratorium se bude nějakým způsobem uplatňovat, pokud byste se měli, nedej bože, dostat do této situace, nebo některý z vašich obchodních partnerů by se do této situace dostal, tak to je jedna z těch oblastí, kde ještě přemýšlíme, jaký ten dopad to reálně bude mít, protože jsou zde nějaké odchylky oproti tomu standardnímu moratoriu, které existuje podle insolvenčního zákona. LexCovid dále přináší, to je pro vaši informaci, možnost prominutí zmeškání konkrétních lhůt, protože jak víte, život se téměř zastavil v době pandemie. Na druhou stranu byly nařízené určité jednání, běží určité zákonné lhůty a podobně podle různých právních předpisů. A vám ta situace objektivně mohla znemožnit, abyste ty lhůty splnili, abyste podali dané podání, abyste se někde dostavili a tak dál a tak dál. Takže tady je možnost podle tohoto zvláštního předpisu požádat o prodloužení této lhůty, ale pro tu samotnou žádost o prodloužení, respektive prominutí zmeškání lhůty, máte sami další lhůty, které byste už promeškat neměli. A tam je třeba potom rozlišovat mezi tím, o jaké řízení se jedná, podle jakého právního předpisu. A vidíte v tom přehledu, že se v zásadě jedná o nějakých 15 nebo 7 dnů, třeba od ukončení zrušení mimořádného opatření. Přičemž bych opět zdůraznil, že to není pro všechny stejné. To mimořádné opatření může pro jednotlivé lidi platit různě. Pro to, kdo je v karanténě, nebo ať už osobní, nebo byl v karanténě například ve městě, které bylo uzavřeno, bude platit něco jiného, než pro to, který v karanténě nebyl. A například měl jenom obecné omezení toho, že jeho zaměstnanec po nějakou dobu nemohl vykonávat nějakou činnost, anebo pro někoho jiného, komu byla zavřena provozovna a nemohl tam realizovat své podnikání. Opět platí to, co jsme říkali u těch korporátních záležitostí, to znamená, je to jako individuální posuzování toho, jak opatření na vás dopadají a dokdy je možné ta příslušná práva, kterou vám tento speciální předpis dává, vykonat. V tom balíčku nových právních předpisů, které byly v posledních dnech nebo 14 dnech schvalovány, je i poměrně živě diskutované odložení splácení úvěrů, které bylo nakonec schváleno. Vy určitě víte, že a pokud jste komunikovali s vašima bankama, tak některé ty banky vycházely tomu vstříc ještě před vznikem tohoto zákona. Bylo možné se samozřejmě domluvit v případě ekonomických obtíží na odkladu jednotlivých splátek nebo na jiném řešení, na změně podmínek, tak abyste se nedostali do porušení, do nějakého defaultu podle úvěrových smluv, které máte uzavřené. Nicméně zákon byl schválen a řeší jak úvěry, řekněme, spotřebitelské, tak úvěry podnikatelské a zavádí takzvané moratorium na splácení úvěru. Tento zákon už je účinný od 17.4. A jenom tenhle ten den důvod, tak vám pronajímatel nemůže dát výpověď, i kdyby jinak podle zákona nebo podle smlouvy mohl. To nebrání ovšem tomu, aby pronajímatel ukončil nájem z jiných důvodů, pokud ze zákona může, případně podle smlouvy může. Takže jenom pouze ten jeden ten zájem, jedna ta výseč těch možných situací, která může nastat, je tímto speciálním předpisem chráněná. Pokud by taková situace měla nastat, tak nájemce musí pronajímateli do 15 dnů ode dne, kdy nastane to první prodlení s platbou nájemného, předložit pronajímateli nějaké doklady splňující podmínky tohoto zákona, to znamená omezení provozování podnikání, snížení příjmu a podobně.
Nájem, neznamená to ale odpuštění toho nájemného, pochopitelně, tak to k tíži pro najímatel mít nemůže, znamená to pouze odklad. Nájemce je teda povinen dlužné nájemné doplatit do konce ochranné doby, to jest do konce tohoto roku do 31. prosince 2020. A ta doba, po kterou prodlení s úhradou dlužného nájemného může nastat, je zatím stanovená na období mezi 12. březnem a 30. červnem. Čili tady to není striktně vázáno na ta opatření nebo trvání těch jednotlivých opatření státu, ať už těch velkých globálních nebo těch individuálních typu osobní karantény. Tady je to natvrdo stanovená doba, že pokud tohleto prodlení nastane v období mezi 12.3. a 30.6., tak vzniká tahle ta ochrana s tím, že to nájemné je možné doplatit do konce tohoto roku. No a pokud by se tak nestalo a ten nájemce neuhradil nájemné do konce tohoto roku, tak zde vzniká právo vypovědět nájemní smlouvu do 5 dnů, takže v takovém případě v podstatě 5. ledna, pokud to čteme správně, je možné vlastně toho neplatícího nájemce z toho prostoru dostat právní cestou bez ohledu na to, co mám jinak sjednáno v nájemní smlouvě. To byla ta hlavní opatření a my jsme vám pro úplnost tady ještě zhrnuli, ani se nemusíme k tomu nutně vyjadřovat, ještě některá ta doplňující zákonná opatření, která se týkají například cestovního ruchu. Zrovna v posledních dnech jsme to taky řešili pro jednoho českého lídra, který měl problém s ukončením cestovní smlouvy a vrácením zálohy zaplacené, tak jsme už taky jako aplikovali tenhle ten nový zákon o cestovním ruchu, který taky není jednoznačný, tak to je jedno téma, ale pro podnikání, pokud nejste cestovní kanceláří nebo agenturu, pro vás asi nezajímavý. Pak je tady samozřejmě to známé EET, které se odkládá, a pak tady máme ještě ten bonus, tu takzvanou 25, která pro OSVČ, o které taky nepochybně víte a která ještě teď podle všeho dojde nějakým změnám. Ale pro úplnost jsme vám i tyhle ty právní předpisy tady vyjmenovali. To by bylo k tomu našemu přehledu a tady jenom malý odkaz na naše webové stránky, případně sociální média, kde my již několik týdnů uveřejňujeme otázky a odpovědi, my jsme to nazvali Q&A z karantény, s takovou lehkou nadsázkou, kdy jsme zobecnili některé dotazy našich klientů na téma, která souvisely se vznikem nové situace, a takovou jako odlehčenou krátkou formou jsme je odpověděli a zveřejnili. Minimálně to je nějaký návod pro to, jak se v té věci orientovat a pochopitelně, pokud byste potřebovali nějaké bližší vysvětlení nebo zdůvodnění nebo posouzení některých těch otázek, tak jsme vám k dispozici. Takže Heleno, za mě to je pro tuto chvíli vše. Tomáši, slyšíme se? Ano. Výborně. Já moc krát děkuju. Já jsem si dovolila napsat vlastně otázku a teď vyzývám všechny, máte-li nějaké otázky, které vás napadly, nebyly zodpovězeny nebo vám nebyly jasné, tak můžete je napsat do chatu. Na nás se obrátila vlastně řada podnikatelů z naší komunity, kdy vlastně mají téměř znemožněnou činnost na několik měsíců. A ty majitelé těch firm vlastně sanují ty firmy ze svých privátních zdrojů, to znamená své závazky typu úvěry na byt, bydlení a tak dále, tak prostě zažádali o ten 3měsíční odklad, protože ty peníze prostě potřebují jakoby na záchranu firmy a proplácení platu zaměstnancům a tak dále. Těch případů se ukázalo hodně.
Vlastně všichni toho okamžitě využili, na druhou stranu po měsíci na Facebooku, kde jinde začaly být takový ty čety ve smyslu, že to je vlastně, kdo má peníze na soukromém účtě a požádal, tak je to vlastně jako protiprávní. Tak určitě tohle to lidi zajímá, je to takové velmi citlivé. A pak jsem napsala ještě jeden dodatek, že jsou banky, které odkládají i to úročení a prostě se posouvá celková ta doba splácení právě o ty jakoby sjednané 3 měsíce, tak asi je to individuální záležitost, každá banka to má jinak, je to tak. Tak s bankou platí určitě to, že s bankou se můžete domluvit jakkoliv, bez ohledu na tento speciální zákon. Tento speciální zákon je myslen na situace, kdy se s bankou nechcete domluvit nebo se vám nepodaří domluvit, tak vám dává právo jakožto dlužníkovi požádat o odklad splátek, přičemž ten zákon říká, že bance vzniká nárok na úrok po dobu odkladu této splátky. Pokud se s bankou domluvíte na tom, že to není jenom odklad, ale že například se to neúročí, nebo se to úročí jinou sazbou, nebo se to kapitalizuje nějakým způsobem, nebo cokoliv tam může jako nastat, tak to samozřejmě možné je. A pak tam byla ta otázka. Ta první otázka, máme za to, že jde tady o to, jestli splňujete nebo nesplňujete podmínky pro přiznání té dané podpory, kterou stát umožnil. Například se tady bavíme o té tzv. 25, kde se má teda dokládat nějakým čestným prohlášením, že vás tahle ta epidemie a opatření státu zasáhly. Ono je ve finále jako zasáhly samozřejmě každého, byť v různé míře. My máme jenom pouze omezenou zkušenost spočívající v tom, a zrovna předevčírem jsem to řešil, že i přesto, že stát deklaruje nějakou vstřícnost a že ty peníze prostě bude vyplácet rychle a pouze na základě toho čestného prohlášení, tak už probíhá nějaká lustrace ze strany toho úředníka, jestli je to pravdivé, jestli jako to, co tam píše v tom čestném prohlášení, je v pořádku, jestli to může něčím ještě dalším doložit. Jinými slovy, jako by tu kontrolu už začali dělat jako ex ante. My jsme jako mysleli, že budou dělat jako ex post, ale už ji dělají ex ante a brání nějaké, jako stěžují tu výplatu těm podnikatelům, byť ty peníze zjevně potřebují velmi rychle. A objektivně si myslím, že tady jde o to, jestli jsou splněny podmínky nebo nejsou splněné podmínky pro výplatu té dané pomoci, a je úplně relevantní, jestli kolik máte majetku nebo kolik peněz máte na účtu. Ano, a to se týká OSVČ, jak je to u právnických osob? Protože my sdružujeme zejména právnické osoby, takže vlastně když majitel má SRO a dává do něho v současné době vlastní peníze, které teda vlastně používá na to, aby ta firma přežila, tak samozřejmě jakákoliv úleva v těch osobních věcech mu pomůže. V tom taky nevidím problém. Jsou dvě věci. Jednak samozřejmě ta 25 platí jenom pro OSVČ, nikoliv pro právnické osoby. Tam jsou jiné programy typu Kurzarbeit. A tam to samozřejmě, pokud vím, není vázáno na to, jestli má daný akcionář nebo společník peníze, které může vložit do té společnosti. To tak určitě není. To jsou dvě různá témata. Ta právnická osoba existuje sama o sobě, má nějakou svoji bilanci a vy jako společník nebo akcionář musíte hlídat, že je, řekněme, solventní, že není v úpadku, a když nastane úpadek, tak tady máme nějaké extra řešení. Případně máte povinnost za určité okolnosti peníze do té společnosti vložit nebo hledat nějaké jiné zdroje, ať už vlastní nebo cizí, které by tu společnost postavily na nohy. Ale obecně, jinými slovy, ale neplatí nějaká jako povinnost dotace ze strany akcionářů a společníků ve vztahu k té společnosti. Proto ty právnické osoby existují, proto byly vynalezeny před nějakými 150 lety, a aby se oddělila ta majetková podstata a podnikatelské riziko od té fyzické osoby.
Samozřejmě to už je pak otázka dalšího nějakého ekonomického a obchodního rozhodnutí, kdy já jako vlastník té firmy, jako akcionář, společník, já samozřejmě v dobrých časech z té peníze, té společnosti peníze získávám formou například podílu na zisku, tak samozřejmě v těch zlých časech, jakožto ultimátní vlastní, jako člověk, který nese to ultimátní riziko toho, že o ty všechny peníze přijde, protože platí tady nějaký princip uspokojování těch věřitelů od těch takzvaně seniorních, to znamená od těch, kteří do toho dávají peníze, méně riskantní peníze, které jsou zajištěné přes ty juniorní až po vlastně akcionáře, kteří nesou to residuální riziko toho, že ta společnost ve finále nepřežije, tak a tím pádem přijdete o hodnotu toho podílu té společnosti, například v insolvenci nebo v reorganizaci, tak to už je jenom otázka nějakého obchodního rozhodnutí, jestli já pak tu společnost budu sanovat, jakým způsobem ji budu sanovat, ale z mého pohledu to nemá žádný dopad na to, jestli mohu nebo nemohu využít ta opatření, které mi teď stát nabízí, třeba formou toho Kurzarbeitu. Děkuju. Je tady otázka, možná ji vidíte taky na chatu. Dobrý den, pane doktore, mám dotaz. Může jednatel firmy, který má zároveň pracovní smlouvu sám na sebe jako zaměstnanec, čerpat kompenzace mzdy na sebe z programu Antivirus, generální ředitelka tady Svobodová a MSP? No, ono je velké téma, jestli vůbec jako jednatel a dlouhodobé téma, jestli jednatel vůbec může mít takovou pracovní smlouvu. Ta odpověď, ta jednoduchá odpověď na tom je, že ne, že by měl mít jako smlouvu výkonu funkce a nikoli pracovní smlouvu. Byť do té smlouvy o výkonu funkce lze vtáhnout některá ustanovení pracovního práva, třeba o dovolených. Takže otázka vůbec, jestli ta pracovně právní smlouva je platná. Takže to bych si kladl, jako nechci znejšťovat paní ředitelku, ale myslím si, že platná být asi nebude, neboť tohleto funkce generálního ředitele se jako kryje svou podstatou s funkcí jednatele. Takže tam ten souběh je velmi problematický. A pokud mám kolegyni, která zasahuje... Tak kolegyně mi tady doplňuje, že pokud by jsme dospěli k závěru, že takhle ta pracovní smlouva je platná, tak jsme toho názoru, že tenhle ten program nevylučuje nikoho z toho, aby mohl žádat o kompenzaci formou Kurzarbeitu. Pokud já si vzpomínám, tak ten Kurzarbeit, ať už v té variantě A a B, ale znamená, že ten zaměstnanec musí být na jednoduše nebo lidově řečeno na překážkách, čili on pobírá nějakou náhradu mzdy a v takovém případě stát hradí část této náhrady mzdy. Děkuji. Je tady další otázka, jak funguje aplikace paragrafu 209 UPO? A teď jsme nerozuměli, jakého zákonu? Pardon, omlouvám se. Je to, když se podíváte do chatové schůzky, je to otázka pana Kuklety, jak funguje aplikace paragrafu 209. Čet je v té lištičce čtvrtý, téměř uprostřed, vidíme. No, vidíme, já musím asi zase vystoupit, předpokládám z toho sdílení, je to tak? Tak a vidíte teďko dole lištu nahrávání video, zvuk, sdílení, tři tečky a tam je okénko poštovní. Zobrazit konverzaci? To je ono. Mm-hmm.
a je tam pan Kukleta. Jak funguje aplikace paragrafu 209 UPO? Já, a pod ním je potom ještě komunikace od paní Svobodové. Ano, diagnostické stanovisko jiných advokátů je ale jiného názoru a jednatele v tomto případě odmítá. Přesto děkuji za vyjádření. To je otázka, jako paragraf 209, to by asi myslíme zákona o obchodních korporacích, anebo jakého zákona, bych poprosil upřesnění. Tak malý moment. Jestli můžu do toho vstoupit. Výborně, ano. Děkuju, Pavle, to jsem chtěla požádat. Otázce, já bych se chtěl zeptat, to je ten paragraf 209, snížení platu na 60% vnitřním předpisem. Ano. Když je omezený rozsah přidělování práce, jak se to aplikuje, jestli to můžete nějak přiblížit. Dobře, tak já poprosím kolegyni, která tady je specialistku na pracovně právní věci, takže Heleno, prosím, odpověz. Dobrý den, Helena Hadrychová. Já jenom krátce zmíním, teda záleží na tom, jak prakticky budete aplikovat, jestli máte odborovou organizaci či nikoli. Pokud byste měli odborovou organizaci... Nemáme. Nemáte, výborně. Já jenom obecně řeknu, kdybyste ji měli, tak musíte mít dohodu s tou odborovou organizací. Pokud nemáte, tak vlastně nemáte nikoho, s kým se dohodnout a zákon vám umožňuje, abyste v té věci se zařídili tak, že vydáte vnitřní předpis pro ten případ. Čili pokud nemáte odborovou organizaci, sepíšete vnitřní předpis, kde nějakým způsobem vysvětlíte ty důvody, proč byste chtěli tu částečnou nezaměstnanost, to znamená, vypadly vám dodávky, nemáte komu dodávat zboží nebo něco takového. A ten vnitřní předpis musíte publikovat v rámci vaší společnosti, aby se s ním všichni zaměstnanci mohli seznámit. A teprve, jako nemůžete potom tohle ten Kurzarbeit v zásadě vnitřním předpisem aplikovat zpětně. To je důležitá podmínka, musíte ho teda oznámit zaměstnancům a teprve od té doby potom můžete poslat domů na překážky a snížit jim mzdu na těch 60%. Samozřejmě těch 60% je minimum. Vy si můžete, pokud budete štědrý zaměstnavatel v tom vnitřním předpisu, stanovit, že samozřejmě ta náhrada, kterou budou dostávat, je vyšší. Jestli to takhle odpovídá na ten váš dotaz. Děkuji moc, ano. Mějte se na shledanou. Tak, tady je ještě odpověď paní Svobodové, kde MPSV je jiného názoru než právníci, kteří mají stejný názor jako vy. No, tam totiž je ten problém, že jednatel... Já si neumím představit, že by jednatel jako přestal vykonávat svoji funkci a teď odlídnu od toho, na základě jaké smlouvy ten vztah nebo jakých smluv ten vztah ze společností má, ale pokud je podmínkou pro vyplacení dávek Kurzarbeitu to, že mám takzvaně zaměstnance na překážkách, tak jednatelé na překážky nikdy nedostanou. Ten prostě musí fungovat, ten má nějakou péči a podobně. A my rozumíme, je to taková tradice v českém prostředí, že se víc než smlouvy o výkonu funkce uzavíraly smlouvy pracovní s jednateli nebo členy představenstva, ale tady bych jako přisvědčil k tomu, že ve většině případů se to takhle sjednávat nemá, že ty pracovní smlouvy asi nebudou platné, byť nechci paušalizovat a v takovém případě jako i chápu stanovisko ministerstva, že proplácení odmítá. Jo, tady je třeba rozlišovat, jestli ten jednatel... Můžou nastat situace, to se pořád drží, takový ten nepravý souběh, to znamená jednatel a řeší obchodní vedení a chod té firmy a vedle toho je třeba programátor a kromě toho obchodního vedení ještě třeba programuje a nebo dělá nějakou jinou odbornou činnost, tak na tu odbornou jinou činnost, která nesouvisí s vedením a těmi manažerskými povinnostmi, má ještě speciální jako pracovní smlouvu. Tak tam si umím představit, že pro takový případ ten Kurzarbeit je možný,
a je možný i ten takzvaný nepravý souběh, ale jinak jako ta doktrína, ta praxe se kloní k tomu, že pro samotný ten výkon uzovka generálního ředitele, lomeno jednatele, lomeno člena představenstva a tak dále, tak tam by ta pracovní smlouva být neměla. Děkuji moc krát. Dívám se, jestli přijdou nějaké další otázky. Tak pravděpodobně jsme v tuto chvíli vyčerpali. Já tedy děkuji vám, Tomáši, za to, že jste nám nabídli vlastně sdílet tyto informace v rámci podnikatelské platformy Helas, za to, že vlastně spolupracujeme v rámci projektu ocenění českých lídrů. Moc si toho vážíme a děkujeme za úvod do Lex COVID. Věřím, že můžeme pokračovat, až budeme mít posun v dalších informacích a dovolíme si na vás zaslat kontakt všem účastníkům dnešního webináře, aby případně se na vás mohli obrátit. Je to tak v pořádku? Děkuji moc, je to tak samozřejmě v pořádku. Já samozřejmě vnímám, že to zhrnutí a množství informací je veliké a že ne vše lze podat v tomto formátu do detailu a budeme rádi, když se na nás obrátíte a budeme vám moci ty věci dovysvětlit, dovyjasnit individuální cestou. Tak. Děkuji pěkně. Já bych ráda nyní na závěr řekla, že příští týden pořádáme další online webinář EET pokladna, jak se připravit na poslední vlnu. Tento webinář se uskuteční v úterý 28. dubna v 10 hodin. Opět vám přijde pozvánka na webinář a otázky vám zodpoví majitelka, zakladatelka společnosti EZOP, účetní daňová kancelář paní inženýrky Daniely Burianové. Ještě jednou přeju krásný den, vše dobré, hodně zdraví a těším se online opět brzy naslyšenou. Hezký den. Naslyšenou.